Tak ahoj, přeju všem hezký den, vítám vás u nového videa. A v začátku videa bych vám teda chtěla všem strašně moc poděkovat za komentáře, co jste mi psali pod poslední video, kde jsem si zkoušela mnou nakoupené věci z toho Decathlonu, z Litexu, z Bomprixu, hlavně teda za ten názor na ty lososové šaty. Psali jste mi fakt moc hezký komentáře, já jsem z toho měla trošku jako obavu, jestli vůbec mám takovýhle video natočit a vydávat, protože jsem takovej typ, co se strašně nerad někde předvádí nebo ukazuje, takže to pro mě bylo docela takový jako vystoupení z komfortní zóny, takže jsem moc ráda, že se vám video líbilo. A teda ještě k těm šatům. Bylo to tak, nechci říct půl na půl, možná spíš větší polovina mi říkala, mi psala, abych si šaty nechala. Ale já jsem se teda ztotožnila s jednou sledující, teď teda nevím, jestli řeknu dobře, že to byla paní Gábina, tak opravdu, jako myslím, že ty šaty na té mojí postavě nebyl úplně takovej průšvih, ale já se v nich prostě stoprocentně necítím a měla bych asi takovou tendenci ty šaty moc nenosit, takže tím pádem prostě nemá cenu si je nechávat a vrátím je. Ale ještě jednou vám všem moc děkuju za komentáře. No, tak teď jste viděli video nebo záběry z Decathlonu, jejich takovou letní nabídku. Já jsem tam jela kupovat nejstaršímu synovi pantofle, protože se mu rozpadly pantofle, co nosí ve škole. A tady ty pantofle vždycky kupuju na léto, protože klukům dobře sedí a jsou za pár korun. Tak jsem řekla, že mu je tam už koupím, že ten měsíc ve škole nik odchodí a pak to už je prostě k bazénu a prostě přes léto. No a že ještě mrknu, co mají teda novýho v obchodech, takže jsem ještě něco teda málo pokoupila. Oběhala jsem to a přijela jsem domů a večer už mi nebylo nějak dobře a sednul na mě nějaký moribundus, takže rýma, kašel, volení v krku, no nic moc, kluci teda taky všichni byli trošinku jako s rýmou, ale neměli to naštěstí tak hrozný, mě to docela skolilo. A když jsem se z toho trošku zpamatovala, tak mě zase připadla moje třídenní migréna. No to nemá cenu radši komentovat, ale je to jenom tak na vysvětlenou, jestli slyšíte, že trošku ještě huhňám a není mi úplně ještě stoprocentně dobře, i co se týče té migrény, takže jsem přemýšlela, co vám dneska natočím. A nebudu se pouštět do žádných velkých akcí a prostě natočím, co tak zrovna dělám. Teď vám teda ještě ukážu, co jsem si pořídila v tom Decathlonu a v těch obchodech, protože jsem skoro ještě neměla sílu nic vybalovat. Takže jsem šla do kuchyně, že tady je lepší světlo. Tohle jsou ty pantofle, já jsem tam udělala na ně i záběr v tom Decathlonu. Koupila jsem dvoje. A jsem už si jedné vzala teda do školy, menší, tady ty, oni jsou celkově, bych řekla, ty pantofle trochu větší. A takže jsem koupila 43-44 a tyhle jsou 45-46, ale pokud jsem dobře hledala, tak 44-45 tohle jako tam neměli, jo, to číslo, jenom tyhle takhle na přeskáčku. Takže jedny už si vzal a tyhle nechávám, protože klukům teď roste úplně šíleně noha, takže je možný, že třeba za chvíli bude potřebovat tyhle. A no, je to prostě děsný, nevím, kde budeme za chvíli nakupovat, ale vzhledem k tomu, že manžel má nohu 49, takže mám obavu. No obavu, my budeme sen všech majitelů obchodů s nadměrnou obuví, si myslím, naše rodina. Až na mě teda. Takže ty boty, vlastně jsou to pantofle asi do sprchy, nebo já bych řekla třeba k bazénu a stojí 120 korun. Pak jsem šla ještě do Pepka, protože jsem se chtěla podívat, jestli tam nemají zase pro nejmladšího nějakou takovou košili, protože bude mít vystoupení v Zušce, koncert. A taky se blíží, že jo, předání vysvědčení, no ale zatím tam teda
moc nějaký výběr neměli, tak možná ještě brzo, tak ještě se tam půjdu podívat jednou. Ale co jsem aspoň ukořistila, jsou tyhle ramínka. Nevím, jestli to bude dobře vidět. Oni jsou to teda tři ramínka a jsou takový semišový. Potažený semišem. Už tady vidím, že zase už je tady chlup od líliny, jak je to možný. Stály teda 30 korun a bývala bych si jich vzala víc, protože mám pocit, že u nás s proměnutím ty ramínka někdo žere. Nevím, kam se pořád ztrácí. Je fakt, že já co můžu, tak dávám na ramínko. Takže ramínek je spotřeba. No a měli tam fakt poslední, no. Takže škoda, ale aspoň jsem teda ukořistila ty poslední. A jsou skvělí v tom, že to oblečení z nich jako nesklouzává. Teď vám ještě udělám na záběr z okna, protože je to fakt krásný. Tady bych koukala celý den z okna akorát. No, akorát azalky už teda docela odkvítají, no. Škoda. Teď se hrozně rozjel ten smrček a nevím, až kam poroste. To byl manželův nápad, ta borovice s tím smrkem. Já jsem to sem teda moc jako dávat nechtěla. Ale měly by to být oba takový kultivary, že jsou, jako že mají takovej sloupovitej, úzký růst. Ta borovice, tam je to vidět. No a ten smrček by měl být taky takový užší, jo. Ale prostě roste, roste. Vedle mám tu hortenzii a chudák, asi budu muset přesadit, no. A vlastně sousedi, co jsou naproti nám, tam mají střešní okna. Oni vlastně mají tam podkroví, takže asi z toho důvodu manžel nechtěl, aby nám sem bylo vidět, protože nerada zase zatahuju žalusky, no, tak. Tak je tady prostě, no. No, takže to jsem sklouzla. Takže DM-ku jsem si koupila tenhle antiperspirant Dove, který nemá teda ty hliníkové soli. Ten už používám docela dlouho a přijde mi dobrý. No a pak jsem si tam vzala zase tady můj oblíbený vanilkový protein. Mají teda vanilkový a čokoládový, taky už mám několikátý balení. Nevím, jestli jsem vám to už ukazovala, tyhle dvě něco jako kuchařky od Sandry Šmídový. Teď se teda, no teď, před rokem se asi vdala, takže se teď jmenuje jinak. Nevím, jestli bude to jméno používat pořád, ale jestli jste koukali na Primu na pořad Tlouštíci, na úplně takovou tu první řadu, tak ta Sandra tam dělala s tím Lukášem Roubíkem, myslím, dělala tam jako výživovou poradkyni. A já jsem si pak našla na Instagramu, kde je jako Sanulka, myslím, že má 3N a má tam fakt strašně skvělý tipy na nákup potravy, na zdravý vaření a takový všechno prostě, jak to mám říct, pravdivý, co mám třeba já sama vyzkoušeno na sobě, že funguje. Takže jsem si hned pořídila ty její dvě kuchařky, teď by měla, nebo měla vyjít. Řekla bych, že teďko zrovna připravuje třetí kuchařku. Takže tahle je ta první kuchařka, tam jsou spíš takový jako typy na sestavení si, tak, si jako denního jídelníčku, takže typy třeba na snídaně, na svačiny, na obědy, na večeře. A radši mám spíš tuhle druhou, nebo radši vařím spíš podle týhle druhý, lehce kdykoliv a kdekoliv. A tam je i takovej návod, jak si vypočítat třeba svůj energetický příjem, když chcete hubnout, tuky, nebo prostě jak vlastně se zdravě stravovat, nebo nutričně vyváženě, abych neříkala zdravě, tak nutričně vyváženě se správným tím poměrem bílkovin, tuku, sacharidů. A tady jsou vlastně recepty na takový úplně klasický jídla, co známe, ale v takovém odlehčeném kabátku. Takže a jak třeba na slaný, tak na sladký, jo? Takže já třeba podle toho si peču perník, nebo tam má hraběnčiny, řezy, různý prostě linecký koláč, všechno, co tak jako normálně se peče, ale v takovém jako zdravější
formě. A hodně tam má i kynutý těsto, který já třeba často dělám. Je pravda, že klukům dělám prostě tu klasiku, protože ty poznají naprosto všechno. Ale za mě je to úplně skvělá kuchařka. No a proč to říkám? Protože se tam používá hodně teda ten protein. Není tam prostě napsaný ten protein z DM, že jo, ale já jsem byla líná to někde zjišťovat a tak jsem prostě koupila tenhle a jako sedí mi, chutná mi to, takže jsem nějak neměla potřebu zjišťovat, jestli bych mohla kupovat nějaký jiný, i když myslím, že Sandra na tom Instagramu má i tipy na proteiny, ona tam má právě i tipy na ty konkrétní výrobky a i třeba v té knižce jsou tipy na konkrétní výrobky a kde je koupit. Takže kdo se třeba chcete zdravě stravovat, nebo vás to tak jako zajímá, protože já třeba neřeším to hubnutí, já mám spíš opačný problém, ale prostě zajímám se už o to někdy, já nevím, od 17 nebo od jakého, kdy jsem měla problém s jídlem, tak se zajímám prostě o takový zdravý stravování, jaký jsou trendy, takže mě to docela baví a něco teda, musím říct, že něco mi taky nechutná, nebo něco jako jsem uvařila nebo upekla jednou a říkám, tak to už zkoušet nemusím, ale jsou tam recepty, které prostě dělám každý týden a něco chutná i manželovi a to už je co říct. To už je co říct. Takže to je třeba jenom takovej tip. Tady koukám 299 korun, že stojí. Já třeba si často fakt minimálně tak dvakrát týdně si peču, protože mám ráda prostě něco sladkého ke kafi, ale ty recepty nechci úplně jako zveřejňovat, protože je mi to blbý, když jsou to ty recepty z kuchařky. Ale když budete třeba Sandru sledovat na Instagramu, tak ona tam dává i nějaký recepty. Takže něco tam určitě najdete. Tak jsem udělala trošku Sandře reklamu. se vůbec neznáme, jo? Absolutně, já jsem spíš jenom taková její tichá obdivovatelka a je mi líto, že jsem třeba vůbec, kdybych nesledovala ty její stránky, tak bych si toho prostě jako v knihkupectví nějak nevšimla, protože těch kuchařek a tady toho všeho je strašný jako množství a já už prostě za ty roky vím, co mám jíst a jak jíst a už mám prostě tak nějaký svůj jako režim a nechce se mi zkoušet nic jiného a tohle mě prostě přišlo úplně skvělý. No a abych teda jako futaj neříkala zase o zdravím, ještě vám ukážu zahrádku, tak dneska udělám klukům kukisky, protože nejmladší syn jel ze školou na výlet, tak aby, až přijede z výletu, aby měl překvápko. Protože u nás je to prostě o tom jídle. To tak prostě je se třema klukama. No a protože manžel se chystá buď dneska večer nebo zítra ráno na velký nákup potravin, tak já jsem udělala takovou malou revizi ve špajzu a v ledničce a v potravinové skříni, a abych věděla, jako co teda nám chybí, protože mu vždycky píšu seznam, tak vám to teďko ukážu. Já teda dělám to, že když vařím a něco mi dojde, i koření, nebo to je prostě úplně jedno, tak si to hnedka napíšu na papír a píšu si takovej jako seznam, abych pak to manželovi mohla všechno sepsat. Takže píšu si to všechno pěkně ručně na papír a pak to manželovi píšu přes WhatsApp, do zprávy, protože by to přeze mě asi by to po mně nepřečet a prostě má rád, když má ten seznam v telefonu. Tak se vždycky udělám jednou týdně takovou revizi ve špajzu, v ledničce a v potravinové skříni, abych věděla teda, čeho máme málo, nebo co zase nemá cenu vůbec kupovat, protože toho je dost. My jsme teda s mužem oba takový typy, co máme rádi zásoby. A myslím si, že tahle špajska je u nás asi nejnavštěvovanější místnost. A nejvíc za den se tady otvírají dveře.
jako nebejt špajsky a ledničky, tak mám pocit, že kluci by ani nevylezli z pokojů. Díky tomu je aspoň teda vidím. Tady trošku asi rozsvítím. Takže nahoře to jsou nějaké věci na grilování. Tady jsou nějaké mysli, cornflaky. Tady mám ještě nějaké zásoby houbiček, papír na pečení. Tady jsou těstoviny. A tak ještě nějaký cereál je do jogurtu, to mám přesypaný takhle v dózách. Tak, tady mám nějaké houstičky do polívek, polívky v prášku, ale to ani moc nepoužívám, nebo nějaký prostě takový směsi v prášku. Tady mám pudinky a droždí, protože víte, že hodně peču ze sušeného droždí. Tady mám nějaký ještě takový jako koření z kořice, jedlá, soda, želatina, stužovač, šlehačky. Tady mám zase skořicový cukry, prášky do pečiva, vanilkový cukry, prášky do perníku. Tady mám různé rozinky, mandle, oříšky a čokolády na vaření. Tady dole jsou zase luštěniny, nudle do polívky, tady teda ty instantní, tady ta instantní polívka nudlová, tak to je masakr, to jsem zrovna zjistila, kolik jich tady je, protože byly ještě na jiném místě, takže to vůbec nemá cenu kupovat. Je fakt, že kluci teď mají takový období, kdy by chtěli pořád ty polívky jíst, jako jo. No není to nic asi jako zdravýho, ale taky si pamatuju na období, kdy jsem je měla strašně ráda a jedla jsem je snad každý den. Pak tam nějaký omáčky na těstoviny, vzadu jsou ještě nějaký takový semínka, mák. Takže tady jsou konzervy, kokosové mlíko, olivy, rajčata, řepa, to je ta cibulka z Lidlu, chia semínka, to si dělám taky podle, jak jsem vám ukazovala tu kuchařku, tak si dělám třeba chia marmeládu, nebo chia pudding. Tak, tady je nějaký jako zádu alkohol, který my vůbec s manželem nepijem. To je prostě jenom, když nám někdo něco dá, kdo to neví, že my nepijem. Nebo manžel z práce dostane. Takže to už je takový jako dobrý ročník. Tady si slívám olej. Tady je šťáva. Brambory a cibule, tady mám vždycky mlíka, tak ty teď zrovna mi došly. No, nahoře mám nějaký krabice, já si vždycky řeknu, to se může ještě hodit. Nějaký různě dózy, tady ještě mám rýži, ta se mi tam nějak nevešla, nebo teď tady jako mám docela místo, jo, ale kolikrát je to tady ještě víc narvaný. Tady nejoblíbenější polička sladkosti, ale jak je vidět, jedny sušenky, jinak jsme celkem vykradený, banánky z Lidlu nejoblíbenější, tady ty sugar free sušenky taky hodně dobrý, pak si tady třeba kupuju ty M-ko mysli, taky ke kafe, když třeba nemám nic pečenýho. Tortily z Lidlu, to si hodně dělám takovou rychlovku, jakože pizzu. A nebo v takovém tom sendvičovači si to zapejkám. Tady má koutek Lílinka, její samý dobrůdky. Tak tady nějaký do koše sáčky a tak. Pak tady nějaký plechy a kastrol, co se nikam nevejde. Granule, tady mám ještě třetí box na sklo. No musím říct, že za tu špajsku jsem teda jako fakt vděčná, že ji máme. No a lednička, jako jsme teda celkem vykradený. Nahoře nějaký, co tam mám?
Jo, hermelín figura, ten já miluju, taky to je všechno na doporučení podle kuchařky. Od Sandry o 30% méně tuku a ještě mi chutná o hodně víc než ten normální. Tam mám nějaký otevřený konzervy, tam mám vzadu nějaký léky, co musí být v ledničce. No jako s touhle ledničkou jsem teda spokojená až na to vnitřní uspořádání těch poliček. Tohle vlastně ještě ze starý ledničky, to tady vůbec nebylo, takže přijde mi, že by tady taková jedna až dvě poličky klidně mohly ještě být. No, melon, s tím mě manžel zlobí celou dobu, protože si vždycky koupí celý melon a není ho kam dát. Se nikam nevejde, teď je teda lednička prázdná, takže to je dobrý, ale jinak mě s tím vždycky štve. Tam teda nějaký másla. Másla, mlíka, sýry. No ale co je super, tak jsou tady ty dva šuplíčky nebo výsuvy. Tak tady celkem zásoby máme. Zase čedary. Čedary z Lidlu. Ajda, tamhle mám ještě mozzarellu. Tenhle sýr na pánev mi taky hrozně chutná, ale teď teda strašně drahej. Ten hrozně taky zdražil. Tady jsou nějaké šunky, takže to máme docela zásobu. Tady ten lyonský salám, s tou chtějí kluci svačiny. Takže to docela máme. Tady je šuplík na zeleninu. Takže docela to jsme teda docela vykradený, nebo sem dávám, co se nikam nevejde. No, tady poznáte, že kluci ujíždějí tady na těch sušenčičkách z Lidlu. To je něco jako takový mléčný řez. To mají většinou k snídani. No, tady jsou ještě zbytky na grilování, takže možná dneska bude k večeři grilování. Tohle je ten bioprotlak z DMK, je strašně výborný. No a jinak zeleniny tady teda nic moc není, takže zeleninu by to chtělo dokoupit. A co se týče jogurtu, tak jsme docela vykradení, no. Hlavně, že tady máme tři tatarky. To je taky spotřeba u nás, ty tatarky, to je děsný. Smetanový jogurt Pilo, se teďka objevil manžel v Lidlu, začal ho kupovat. Tohle snad ani nekupujeme, to dostali kluci. Myslím ve škole na svačinu, nesnědli to, ale kupujeme tohle kilový balení smetanového jogurtu, tak ten kupujeme pravidelně, ten klukům hodně chutná, no. No a pak mám tady ještě jednu takovou potravinku, tam je taky ještě všechno možný, nějaký nádobí ještě nahoře. A tady mám mouky. Tady mám různý takový, no, maso, ksa, spol. Tady mám takový můj ten koutek, takže tady mám ten protein. Tady ten čekankovo-arašídový krém, už jsem možná určitě taky ukazovala. A tady od toho For Slim různý ty čekankový toppingy nebo čekankový syrupy, které jsou taky jako vhodný na slazení. Je to všechno. Mělo by to být jako přírodní z kořeny čekanky, myslím. Alternativní slazení z kořené čekanky. Akorát problém je, že no, ono to má docela asi hodně vlákniny. Podívám. Jo, vláknina, no, 71 gramů. Takže můžou mít s tím lidi problém, že to nadýmá, bolí z toho přicho. Takže nepřehánět. No a já vlastně si taky na základě doporučení z kuchařky si kupuju ten erytritol na slazení, no ale samozřejmě mám tady normální cukr, moučkový cukr, všechno, protože jak víte, tak peču i jako normálně, nejsem jako žádný fanatik a jim všechno. A tady mám ještě koření, jinak já koření mám, to, co používám na vaření, to mám nad digestoří, tady mám takový jako zásoby, tady to, co moc nepoužívám, to mám vlastně tohle, je tak na doplňování těch kořenek na digestoří, tady to, co jako používám, tady nějaký
oleje a tak. Takže bych řekla, že celkem jako jsme zásobení. No a já se jdu pustit do těch cookiesek. Určitě už jsem ten recept jednou udělala v nějakém videu, tak ale dám vám do popisku ještě přesný to množství těch surovin. Takže budem potřebovat máslo, trošku povolený, potom cukr. Mělo by to být teda půl na půl bílý cukr a hnědý cukr, ten třtinový. Ale ten jsem zjistila, že nemám. Mám tady už jenom takový úplně pidi zbyteček. Takže to bude improvizace. Vajíčko, ten mám ještě poslední. Od slepičky, od našich. A hladkou mouku, místo prášku do pečiva. Je tam soda. No a nejdůležitější, čokoláda. Já tady mám teda nějakou ještě 74% zbyteček a smíchám to s čokoládou na vaření. Takže nejdřív si vymíchám máslo s cukrem, potom tam přidám vajíčko, nakonec tu mouku. A to těsto se vlastně musí dát trošku stuhnout do ledničky, aspoň tak na čtvrt hodinky. A pak z toho vytvoří kuličky, ty se dají na plech a dá se topit do trouby a ono se to v té troubě trošku jako rozpeče a udělají se z toho takový sušenky. Já to teda dělám zase z 3/4 dávky, protože mám vyzkoušený, že to množství je tak akorát, protože jaksi chlapci už to druhý den nechtějí, protože to už není úplně ono. No, takže dělám to teda z 3/4 dávky, do popisku vám to dám celý dávky, toho celý množství. Tak, teď nevím, jestli použiju na to ten můj klasický robot, ve kterém dělám kynutý těsto. Vůbec nevím, jestli jsem ty cookiesky dělala už v tom robotu, protože se přiznám, že já nikdy nevím, jaký tam mám dát ten hák. No, tak zkusím něco vyzkoušet. Tak, teď jsem tam dala tenhle hák, takže máslo a cukr a nechám to chvilinku pracovat a pak tam dám to jedno vajíčko. A já si mezi tím jdu nakrát čokoládu. Tady mám teda našlehaný máslo s cukrem a s vajíčkem a pak bych do toho ještě teda měla přisypat hladkou mouku, trošku soli, tady mám sodu, do které dám trošičku teplý vody a tady mám tu čokoládu a teď přemýšlím, jestli mám vyměnit ten hák, protože tenhle by měl být spíš tak jako na sníh nebo na nějaký řidší těsta. Takže mám ještě tenhle hák, to je na kynutý těsta, to používám nejvíc. A pak tam mám ještě tenhle. Takže tenhle tam asi zkusím dát, protože to těsto je celkem takový tuhý, když se z něho tvarují pak ty kuličky. Takže nevím, v tomhle se teda ještě moc jako nevyznám, i když toho robota mám od Vánoc, tak já tam převážně teda buď dělám nějaký řídký krémy, anebo nebo právě to kynutý těsto.
Tak, těsto mám hotový. Ten hák taky bych řekla, že byl v pohodě na to. Akorát jsem si to teda s té mísy musela přendat na talíř, protože by se mi to nevešlo do ledničky. Takže teď to dám do ledničky. Minimálně tak na 1/4 hodinky, já bych řekla, že asi i navíc. Těsto jsem si vyndala z ledničky. Nebo takhle. Mně přišlo, že mi to moc netuhne, tak jsem to dala ještě na chvilku do mrazáku, protože už nemám moc času. Takže jsem to musela trošičku urychlit a není to teďko vůbec ještě ideální. Ještě by to chtělo trošku, aby to stuhlo, ale už fakt jsem ve skluzu. Takže budu si teďko z těsta pomocí lžičky tvořit kuličky a dávat na plech. A budu dělat tak vždycky 3, protože oni potom trochu nabydou. No, tak spíš než kukýsky, to jsou takový nějaký placičky. Teď přemýšlím, kde se stala chyba. Jestli jsem tam dala málo sody, nebo jsem to těsto měla takový řičí. Dala jsem tam trošku méně cukru, tak jsem asi měla přisypat víc mouky. No to je jedno, každopádně takhle se mi to teda ještě nikdy nepovedlo udělat. Ale myslím, že chutná to bude úplně stejně, takže to nevadí. Tak Lili, jdeme naproti Kubíkovi, půjdeme mu naproti, on přijede z výletu. Dáme kšírečky a půjdem, jo? Ale neschovávej se tam. Pojď, dáme kšírky, musíme dát. Tak pojď. Lilinko, pojď. Tak oklepat a půjdem. Pojď. Takhle my chodíme na procházku teď. Jak blázni. Tak jdeme. Nekousej to. Nechce kousat furt to vodítko. Tak už jdem. No a co bych vám ještě ukázala na zahrádce, zase se mi vybila kamera, takže mám teď provizorně mobil. Ty azálky, rododendrony, některý už pomalu odkvítají, no ale tenhle modřínek, ten je teda monstrózní, ach, krásný. Milinka vyřízená z procházky. Hortenzie, tady ty už odkvítaj. Tady mi jedou čechravy. A to je asi nějaký druh heuchery. Ještě vám chci ukázat, co kvete. Takže začaly kvíst vajgélie. A tahle má takový krásný, spíš takový tmavě růžový až fialkový kvítky. Pak mám ještě jednu, ta je světle růžová. No a tenhle rododendron má zase nádhernou barvičku. Zase to je takový o něco jiného než ten světle růžovej. Tady to je plamének. Tady mi už roste mezi tím rododendronem. No, tak ten budu muset z toho nějak dostat. Ten se roste tak svým životem.
a javor. A tady to je ta svída, co jsem ostříhala. Tak ta už krásně obrazila, takže toho se nebojte i klidně zkrátit na 20 cm jako já a ona obrazí. Je to takový skoro plevel. To jsou perovské, ty jsem taky stříhala hodně nakrátko. No a ten jelm. Ten je krásný, škoda, že jsem ho vysadila na blbý místo. Ten měl být jinde, no. Jenomže to byl takový proutek. A ta katalpa, ta prostě třeba prvních 5-6 let mi přišlo, že skoro nevyrostla. Jo. No a pak se to najednou nějak samotovalo, my tady máme špatný podloží, je tady hodně štěrku dole, takže se tady jako daří spíš jenom takovým těm suchomilným rostlinám. No a totiž ho nepřesadím, no, takže bohužel. To jsou levandule, ty už jsou taky starý přerostlý. Hodně takový dřevnatý. Já se vždycky každý rok říkám, že už vůbec nebudou hezký, ale vždycky takhle krásně zezelenají. No a to jsou ty begonie. Zatím se jim daří. A já mám první červenou jahůdku. Tady ještě nic. Tady už taky trochu. Ty máš žízeň. No. No a tady je ta Weigelie, ta světle růžová, taky není špatná. Tady jsem si dala ty čechravy. Tady je celkem takový jako stín, sluníčko je tady jenom ráno, tak snad se jim povede. A další ty tři čechravy mám, tady byl taky nějaký, to je za Kůlnou, tady byl taky ten jalovec. A místo toho jsem si tady dala ty čechravy. Byl vítr, takže nám ulítnul kruh z bazénu. Jo, až je naposledy tamhle ten rododendron. A už vám dám s tou zahradou pokoj. Tenhle má úplně úžasnou barvu. No, za to ten smrk. Je nějaký narezlej. Všimla jsem si toho, kde to je tak nejvíc vidět. Tady. Trošku jako rezavý. Už se to stalo jednou, před několika lety. Už jsme si mysleli, že jako je po něm. Pak se teda záhadně zpamatoval. Takže co můžu udělat? Nalila jsem tam hořkou sůl. A děj se vůle boží. No a poslední tip na keř. Třeba do živýho plotu je kolkvície. To je tak nádherný keř. Úplně prostě bezúdržbovej. No a pak ta voli. Taková ta fialová nebo červená a zelená. To jsou prostě vděčný bezúdržbový keře.
ale teda ta kolkvície tak kvete nádherně. A já se teda tímto s vámi loučím a mějte se moc hezky a zase na viděnou u dalšího videa. Ahoj. Tak Kubo, jaký byl vejlet? Dobrý. Ale ty koukysky se mi úplně jako moc nepovedly, tam se chybička vloudila, tak co na ně říkáš? Jo, znám. Dobrý. Jo. Tak, super. Já to mám rozdíl.